Nazdárek lidi, tady Revy a vítám vás u další epizody z našeho hraní Minecraftu, z naší druhé série hraní Minecraftu. Myslím, že toto je už čtvrtá epizoda, před chvilkou jsem dotočil třetí epizodu, ale tohle, jak si jistě všimnete, tady nebylo. To jsem totiž rozsekal jednu tu pyramidu v poušti, protože myslím, že by nám tam nebyla k ničemu, navíc tam máme dvě, což takže nevadí. A myslím, že tohle by bylo jako docela dobrá, nějaká kravina, zase mě vypadla z pusy, tohle by bylo, tohle by byla docela dobrá podlaha, líbí se mi to, je to bílý a hezky to koresponduje, ale tohle bude úplně jinak, tady to ještě všechno, ale jasně, že to nebude úplně takhle strohý, chtěl bych tady udělat třeba aspoň nějaký dekor, třeba z něčeho, třeba z tmavého dřeva nebo něčeho tady prostě něco vymodelovat. Nebo tady udělat třeba ještě takhle kolem hrany. Jinak tady vidíte, tady jsem trošku zvětšil, tady bylo to lávové jezírko v minulém díle. Teď jsem to tady trošku opravil, trošku jsem to vylepšil, aby to zase nebylo všechno úplně takhle roztrhaný. A vypadalo to tak trošku normálně. Tak tady bude enchanting table, vypadá to tak. Nejdřív jsem ho chtěl dát sem, akorát, že pak jsem to přestavil a aby byl hezky rovně. Tady je láva pod tím, a takže bude tady ta láva. A bude to svítit skrz to, jako kdyby tam byl glowstone, nebo tam dám glowstone, to je jedno. Tohle dám pak pryč. A ty obsidiany tady asi nechám. Buď to. Jo, myslím, že je tady nechám. A nebo bych to mohl udělat ještě tak, ale to v příštích dílech někdy, že bych tady udělal pistny, a ty pistny mají vlastně stejnou texturu jako dřevo. Nebo myslím, že to jsou sticky pěstně a dáte na to prostě normální dřevo. Takže bych musel nějak tu lávu odtamtud ze zdola dát pryč a udělat tam nějaký redstone, že bych si tady kliknul prostě a vyjeli by mi tady ty pěstny, takže by se tady ty všechny knihovny vypnuly a měly by se tam prostě jenom na malý enchanty levely. Tak, to je bylo asi k tomu, co se stalo v minulém díle. Taky v minulém díle. V tom, co jsem dělal offscreen. A momentík. Tak. Dobrý, už by to mělo být všechno v pohodě. A teď tady mám nějaký stony, který jsem si vypek. Tebe si dám sem. Jak vidíte, písku mi ještě trošku zbylo, ale moc ne. Moc ne. A z pyramidy už toho taky moc nezbylo. Spíš jenom takový. No nic moc. Když tak tam možná ještě zajdeme. Tak, kde jsou ty schody? Tady, aha. Takže jak jsem to chtěl? Tady, vidíte, mám tady zatím provizorní žebříčky. A hned vám to ukážu, tady se jde tudyma, tady bude na obrovský schodiště, takový spirálovitý, který povede asi třeba tudyma takhle, takový obrovský schodiště, a pak to povede nějak takhle, bude se to točit, takhle nahoru dolů, nebo takhle do kolečka nahoru až, ale zatím jsem tady prostě jen tak si vykopal cestu nahoru, jsme nad pouští, tady je pouště, tady začíná ten zimní les, no, takže nám tam sněží, takže tak. Jinak taky jsem našel pár diamantíků. Našel jsem je, ano, ale už jsem zapomněl, kde jsou. Teda ne úplně, nezapomněl jsem to úplně, ale právě teď si nepamatuju, kde jsem je nechal. A to je jedno, protože si je určitě někdy najdeme. A myslím, že byly zrovna někde tady, ale nejsem si úplně jistý. Tak, myslím, že tady byly. Ne, někde tady byly prostě, to je jedno. V příštích dílech to určitě vykopeme, ale to bych chtěl mít už fortune. Takže v dnešním díle ještě tak trošku budu upravovat tady tu jeskyni. Ale napříč, no, nebudu předbíhat, nejdřív budu opravovat jeskyni. Tak chtěl bych to všechno udělat takhle z toho stonu, aby to prostě vypadalo jakože, proč tady mám tyhle ty drahý bloky pro mě? Všechno to bude tady ze stonu, aby to vypadalo jakože, zase? Si ze mě děláš srandu? Aby to vypadalo jakože jeskyně. Aby jsme navodili tu iluzi, že jsme právě v jeskyni. A možná bych třeba tady na okraji tady toho, pardon, tady ty stěny dal třeba half slaby ze dřeva, nebo ze stonu, nebo z briku, jakkoliv, to je úplně jedno. A jo, tady to se mi nějak moc nelíbí, to je takový useknutý, tak bych to mohl nějak vymodelovat, nějak aby to vypadalo. To vypadá hnusně. To řeknu na rovinu, tohle vypadá vážně hnusně. Tak, tohle dám sem. Tohle by mohlo být takhle. Jo, to by mohlo vypadat, to by mohlo, to jo, to už může být takhle. Tak, tebe dám taky pryč a tebe taky, takhle, bez dva a... No to jenom ty dva už se vykašlo. Tak, tu
by mohlo vypadat takhle, jakože výstupek. Aby to vypadalo jako v jeskyni. Tak, počkej, tebe tam dám ještě takhle, aby si vypadal líp, tak. No. Dejme tomu. Ne, fuj, to, nelíbí se mi to. Tak, hop. Tady všude jsem si dal zatím cobblestone, abych věděl, jak to tak zhruba budu dělat z toho stone, takže jsem to jenom tak si přidělal práci normálně, no, prostě normálka u mě. Radši všechno dám šestkrát a pak abych to dělal po sedmí. Tak, tohle dám pryč, tak takhle, podívám se na to z dálky. Ale ještě tebe. Taky bych chtěl, aby ty zdi byly furt aspoň do tří bloků takhle tady všude, ale tady zase to vypadá celkem dobře, když to je takhle dolů. Vlastně v těch jeskyních to je taky takhle dolů, není tam prostě takhle zeď, že jo. Jako tady třeba, tady by taky mohlo být něco takhle, ale to nevadí, to můžeme vyřešit někdy příště. A jinak tady ta zeď vypadá už celkem v pohodě, asi tady ty tři vchody někam do někuď, nevím kudy kam to, tak ty asi budou pryč ještě. Ale tady, jo, tady toho je hodně, tady to bude chtít ještě hodně vylepšování. Já si stejně myslím, že to budu určitě někdy ještě předělávat, protože mě za chvilku přejde ta stoneová nálada a budu tady chtít mít něco hezčího než jenom stone. Přeci jenom stone je takový šedivý, atraktivní, normální a jednoduchý. Až budu mít pozdějiš víc surovin a lepších, barevnějších, třeba i těch vypálených clay bloků, tak to bude úžasný, protože chci mít ty vypálené clay bloky, ale vůbec teď si nepamatuju, jako to se vypálí a pak se to obarví, nebo jak to je, vůbec nevím teď. Je pravda, že jsem zatím jenom v kreativu si s tím hrál a vůbec nevím, jak se to vyrábí. Tak, to vypadá dobře. A ono to vypadá dobře i z toho stonu, ale prostě bezva. Ale prostě třeba z něčeho jiného by to mohlo vypadat ještě líp. Tak. A já myslím, že vím, co bychom mohli dělat v příštím díle, že vás můžu takhle navnadit. Myslím, že bych mohl si připravit takový menší projekt, který bych sfouknul asi taky za jeden, dva díly. A byla by to ta double cave spider skeleton, blablabla. Víte, co myslím, prostě XP farma na jedovatý pavoučky. Jak jsme se tam našli v tom druhém díle, myslím, ty dva spawnery vedle sebe, tak to bych to tam hezky zkultivoval a postavili bychom si to. Pravděpodobně bych to musel střihnout, protože bych zapomněl určitě, jak se to staví, ale to nevadí, to vy přežijete. Já to budu dělat o dvě hodiny navíc. Spíš o tři. Tak, jo, tak to už to vypadá celkem v pohodě. Jenom ten strop se mi ještě nelíbí, ale to bych předbíhal, nechci mít tady rozdělený hromady věcí. A co bych mohl dělat teď? Teď bych mohl udělat ještě tohleto. Udělám to rovnou teď, abych se k tomu pak nemusel vracet. Tak tady to mám nedodělaný jednak z toho důvodu, že nemám bloky a jednak z toho důvodu, že prostě nevím, jestli bych to tam měl dělat až tam z tohohle, nebo abych tady třeba neměl dělat další schodiště někam, třeba tam do toho vyššího patra. A no jo, no, to bych mohl. To vypadá celkem dobře, já hned tam půjdu a ukážu vám to. Aspoň takhle myší, já nevím, jestli vám to pomáhá, ale já bych se to dokázal představit, takhle kdyby mi tady někdo mával s krumpáčem na monitoru. Tak, jdu sem. A tady bych to asi udělal takhle, tady bych to trošku vykopal možná. A tady bych takhle nějak nahoru, vedl takový další schodiště, nějaký napůl točitý, napůl něco. A to by vedlo pravděpodobně sem. Takhle, tady by někde skončilo, takhle odtamtud, takhle by to bylo. A tady bude další taková placka s něčím. A tady to pravděpodobně dole by buď mohla být ještě tady takhle, ta jeskyně by mohla být zakončená tady, tady by mohlo být třeba skladiště nebo něco, úplně jedno co, nebo něco, nějaká další místnost, která by se nám mohla v příštích dílech hodit k nějakému projektu a tady bude třeba, tady by mohly být třeba farmy na krávy. I když krávy dělají docela randál, takže bych je třeba přesunul někam úplně do prčic, někam pryč, aby nám tady nekvičeli a nevzučeli a všechno možný. Tak, teď pryč. Aha, tady je taky další nějaká. Tohle je docela veliký. To jsou blesky nebo co? Ne. To je jenom shadows. Tak tady to je prolaklina, to asi nevyslovím.
No a je to docela veliký, no, bezvadný. To jsem zase na něco přišel. A jak daleko to je od našeho skromného příbytku? Vypadá to, celkem blízko, to je někde tady. Tak to je docela zajímavý. Celkem dost zajímavý. No, to je jedno, nevadí. A takže co ještě dneska budu dělat? Jo, určitě, teď mi to napadlo, když už máme ten kopací a nic nedělací díl, tak udělám to, že tady udělám to schodiště. Připravím si to, jak by to mohlo zhruba vypadat. A co to budu dělat z houslebu? Takže ne, nevezmu si housleby, ale vykopu to tady všechno takhle. Ty vejšky, do kterých budu potřebovat. Tak, tady teď určitě z tohoto něco. Určitě z toho uvidíte, jak by to mohlo vypadat, až to bude hotový. A to bych mohl udělat taky v dnešním díle. Já bych to asi dneska stihl, podle mě. Myslím, že to udělám. Udělám si sem schodiště, abych mohl tady začít tady tu místnost, začít ji kultivovat taky, aby to nevypadalo prostě takhle hnusně. A pravděpodobně bude mít kamennou podlahu, aby to zase nebylo všude jenom sandstoneový, tak to trošku slepím s něčím jiným zase. A jo, takhle. A nevím, jestli by to mělo být až takhle uřízlý, nebo aby to bylo takhle do oválu. Jak moc daleko je ta jeskyně tady sem? Ono by to celkem vyšlo. Celkem by to šlo. Ale já teď nevím, podívám se. To chce vyměřit pořádně, ale takhle z oka to neudělám asi. No, to by mohlo být tady, jako tady ta zeď by to mohla ohraničovat. Zhruba. Takže to budu tady takhle, tohle všechno odkopu, jo. Chtěl bych, aby to nebyly takový ty tři bloky vždycky, nebo dva bloky, aby to bylo prostě něco většího, aby to prostě působilo jako hlavní základna, aby to nebyl prostě takový malý příbyteček, kde bychom furt naráželi hlavou do stropu, i když tady to zrovna asi nebude hrozit. Tak. A už bych to mohl i zvedat trošku, když to vůbec nebude vadit, protože vlastně je úplně jedno, co budeme mít pod tím, jestli tam budou bloky nebo nebudou. To pak nebudeme na to ani koukat. Jo, a já musím to jdeme nahoru takhle. Tak, tohle to odkopu, pak si připravím asi, a z čeho bych to mohl udělat? Já bych to mohl udělat z toho břízového dřeva, nebo to nějak zkombinovat ještě s tím černým dřevem. To bych mohl. To by vypadalo celkem dobře, myslím. To může vypadat celkem dobře, když nad tím tak přemýšlím. Tak. Jo. To bylo dobře. Já si proto už dojdu, abych tady nedělal kraviny. Co to je? Jo, to je blbost. A jak to, že to ukopaný? Aha, já jsem to ukopal. Tak dobře, dobře, dobře. Hop. Jak se mi líbí tady to, možná bych to mohl udělat, že bych to opravil, vyheskal a že bychom tady byli jakože v dole. To bude taky vypadat dobře, to bude úžasný. A já mám plný bedny. A nemám, mám tady další. Ha. Už jste si mysleli, že mám plnou bednu. A já ji nemám plnou. A já vyhodím všechny ty kraviny. Tak. Mám 22 oranžové vlny, to je z té pyramidy. Kdyby jste náhodou netušili. A odsud to vypadá pěkně docela. Ještě, třeba bychom to mohli dát víc do bambule. Tak, co jsem chtěl udělat? Co jsem chtěl? Tohle jsem si chtěl vzít. Chtěl jsem dát sem. Chtěl jsem udělat tohle. Teď ještě tohle. Myslím, že tohle nám bude bohatě stačit na začátek. A jiný dřevo než tohle nemáme a z toho to dělat nechci. Ne, že by bylo hnusný, ale takový neutrální, takový základní dřevo prostě. Tohle se mi zdá přeci jenom trošku lepší, ale já chci ještě sandstone a chci tady kousek dodělat tady ty podlahy. Přeci jenom pro pocit. Ale zase nechci jenom tolik. Víc toho nemáme. No, tady to. 64 bude bohatě stačit. Tak, slyším nějaký hnusný zvuky. Hned jak jsem vypnul natáčení, tak se tady všude začaly rojit úplně nehorázně. Se začaly rojit zombíci, ale ne jako, že by jich tady byly prostě dva, ale prostě čtyři na mě šly. A pak další čtyři a furt na mě začaly chodit. Myslel jsem, že to je tady někde spawner, tak jsem to tady všechno proběhal, ale nebyl tady, bohužel. Vlastně i bohu dík. On tam byl, ale byl až vzadu a tento mate nemohl. Tak a teď začnu dělat to po schodí. A já tak koukám, že bych to asi mohl udělat trošku jinde, tady.
Že bych to udělal jakoby takhle. Jak je to široký. 4, to je málo. Já chci víc. Tak jsem si to zase trošku blbě vypočítal. Tebe odkopu. Takhle, protože šetříme. Když je ta krize. Tak, aha. Tak. Takhle. Já už vidím, jak to bude úplně křivý teď. Já to znám. Vždycky, když stavím něco, co má vypadat jako točitý schodiště, tak je to úplně křivý. Furt to leze do jedné strany nebo do druhé. Tak. Hopla. Hej, hopla. Hej, sem ke mně. Tak. A teď bych, jak pokračovat teď? Já vůbec nevím. Že by sem. A teď to tam jakoby navíst, nebo... Nebo co? Já nevím. Samozřejmě, že jsem si odkopal úplně jinou stranu, takže to budu dělat takhle někam do prčic. Takže znova. Bude to vypadat vážně nádherně. Vážně to bude vypadat krásně. Tak. A využiju tebe. Tak. Například takhle. Se mi nelíbí. To je jedno. Nejdřív to chci udělat, aby tak prostě nějak to vypadalo. Když tak to pak budu ořezávat. To je lepší dělat, když už tam je něco vidět na tom. Tak, takhle. No, počkat. Takový divný to je. Je to takový divný. A teď, co teď? Teď jakože rovně. Tak. Takhle. Ale teď je ta nejhorší část zase, že nevím kam. Že by sem. No zatím by to vypadalo dobře, ale teď to musím nějak začít točit. A to mi vůbec nejde, to já neumím vůbec. Ale tady máme lapis lazuli. Takže, ty jo, tady hodně ho tady je. Co bychom si mohli udělat? Modrý bloky? Nebo modrý klej? Nebo můžeme obarvit psům obojky. No. A ještě nějakýho psamít. Mohli bychom si ho ochočit. Jo, budeme hledat psa, ale taky někdy jindy. Tak. Teď tohle. Já bych mohl začít dělat to i z druhé strany, ale pak bych nevěděl, kde se jdou. Tak a teď. Teď to začnu už točit, takže to musím točit nějak takhle. Au. A teď to potřebuju nějak tak jakoby dostat do rotace a já právě nevím vůbec jak. Takhle. Kdyby to někdo vyblil. Pomoc! No, nějak se s tím poperu. Potřebuji si zase odkopat, takže vůbec tady to nevyužijeme. Bezva. Tak prostě takhle to uděláme, prostě jako normálně. Jo, jasně, známe. Takže. Já nevím. Nebo bych to mohl udělat jako velký kruh. No, teď mi to napadlo, to by mohlo jít. To by mohlo fungovat. Tady udělám tři. Já si jdu pro sekeru, potřebuji na dřevo, že jo. Když s tím už pracujeme, tak si musíme vzít všechno náčiní, protože, au, protože jinak by to nešlo. Jo, tak tady to fakt nahoře udělám, opravím tam ty doly, aby to vypadalo hezky, dám pryč ty pavučiny, protože. A mohli by tam třeba jezdit minecarty, to je hustý. A co jsem to chtěl, sekiru jsem chtěl. Ještě vědět, kde ji mám. Tak, tady ji mám. To nebylo zase tak těžký. Mise splněna. Sekírka. Tak, tři. Tady by to mělo být. Zase tři. Aha, oni tady jsou. Bezvadný. Teď bych tady měl dát dva. Aby se to jakoby zmenšovalo. Počkat, tři, tři. Teď ne, počkat, tohle dáme pryč ještě. Tak. Takhle. Tohle dáme pryč a teď tady budou dva. Ty dám takto. Ano. Takto.
teď nezáleží moc na tom, jak to bude tady, ale hlavně tady, aby to bylo, aby to bylo takhle, tak. No, jo, tak to asi půjde do konce. Doufám. Teď bude spíš jako o tu vejšku, aby to, abych nějak chytil správně. Třeba myslím, že... Co to je? Ne, ne, ono to hoří, pomoc, ne, ne, ono to hoří. Dobrčic. Tak to jsem vážně nevychytal. Rychle kyblík, rychle kyblík. Doufám, že přes ten obsidian to nebude chytat. Tak to není dobrý. Není dobrý vůbec. Kyblík, rychle kyblík. No, proč jsem to vyhodil, nechápu. Tak, rychle. Hoří, hoří, hoří. Už nehoří. Už jenom šumí. Tak to jsme nevychytali. Tak. A co je tady? Nic. Absolutely nothing. Aha. Tady diamanty nejsou? Ne, jenom redstone. Ten se hodí, ale ne mě. A ne teď. Jasně, ono to bude dobře vypadat. Aha, bezva. Tak to je to právě vážně nádherně. Jenom je problém v tom, že to bude vypadat hrozně kostrbatě. Tady by to mělo být třeba, že dva. Spíš jeden teda. No, to prčic, já nevím. Když si zdá, že ob ten jeden blok, to je takový moc, jako dost, moc velká stoupačka. No to, že v jaký rovině jsme tady? V jaký rovině bych měl udělat tu podlahu? Tak zhruba. Bych to udělal nějak tady v té rovině? Ne, v téhle. To máme 19. A my jsme na začátku a jsme v rovině... Teda v rovině. My jsme... 16, takže máme 3 bloky. A to nejsme ani v polovině. Takže to zase zboříme. A uděláme to slabší. Takhle. Teď tady bude třeba jeden. To určitě bude vypadat taky úplně hnusně, jak to tak vypadá. Tak. Teď třeba jenom jeden. Teď třeba zase dva. Tyjo, tak to by mě zajímalo, co z tohohle vznikne v dnešním díle. Tak pryč, ty jdi taky pryč, ty taky, ty taky, ty taky, ty taky. Tak, teď tady budou ty dva. Tak. No. No. Ono to vypadá divně. Jaký tady máme převýšení? Takhle, musím začít trošku počítat. Máme ty 12 a do 19 je hodně. Tak, 7. 7 máme do 19. 13, 2, 3. Já nevím ty počty. Já bych to udělal asi tak, že bych to prostě někam dal sem. Třeba v téhle vešce budeme už na té správní, správní lajně a tady bych udělal pak prostě takový, takovou cestičku další ještě k tomu. A vyřešeno, tak, vyřešil jsem to. To vyřešený a můžeme už konečně, máme nějaký to pravidlo, jak to budeme vyrábět a bude to hotový. Protože takhle bych furt jenom přestavoval, dělal znova a znova, protože by se mi to nelíbilo. A doufám, že mi to nebude hořet tady. Tak. Teď dva, dva. Aha. Další problém. Tady nemůžu obě dva. Tady může být tři. Jako takhle? Jako takhle? Aha, tak asi jo, takhle to udělám asi. Teď asi jakože... Tady jsou tři, takže... Ještě takhle. Tak. Nezvaný za 5 minut jsem neudělal vůbec nic. Tak. Takže takhle. Takto. Bude to takový hodně rychlý to schodiště. Dva a tři bude... Teď tři bude tady, že jo? Ne. Tři, to bude tady. Ještě furt. Že jo? Tak. To by mohlo už konečně vyjít.
ale nevím. Nevím, nevím, nevím. A teď... Ne! Jak to, že hoříš? Doufám, že tohle pomůže. Protože tohle se mi vůbec nelíbí. Jestli mi to začne hořet, tak se z toho podělám. Tak, a teď, teď, tak, teď, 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 teď to máme, teď to máme, tak. Ne, tohle ne, to tam bylo. Uplav, nechci tě. Tak, a teď udělám tady. Dva, tak. Takhle. Tři, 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 což jsou tady čtyři. What? Takhle. A počkej, ty máš být tady. V tom případě. Dva, tři, tři, dva. Teď budou zase dva. Budou zase dva a teď zase dva. Tak, tak to. Takhle by to mohlo být. Tak. OK, takže jo, takhle, takhle to může být. Teď dva, dva, teď jsou tady dvakrát dva, teď tady bude jenom jeden. Jenom jeden. Což nevím, jak to udělám. A jo, tady máme nějakou kejvku, tak tím si to ulehčíme, nebo to je důl. To by měl být jakože důl tady, že jo. No, to vypadá jako ta šachta dolů do dolů. Ale každopádně tohle si dám pryč. Takhle. Aha, no jo, teď dva. Teď udělám jenom jeden. Že jo? Bude vypadat vážně, vážně zajímavě. Tři, já si musím furt přepočítávat. Tři, tři, dva a teď jenom jeden. Ne, počkat, co dělám, co dělám? Vůbec nevím, co dělám. Ty, pryč, ty. Aha, bezva. Jsem si udělal blbost, tak. Takhle. Takhle. OK. Jeden. Jeden. Jeden, jeden. A teď už se to jakoby obrátilo. Dva, dva, jeden, jeden. Takže co teď? Co teď? Teď by tady měly být dva takhle. Říkám to správně? Vypadá to furt stejně, že jo? Dva. Takhle si to podívám odsuď. Jo. Dva. Ale ty by to mělo nějak se tady převracet. Že ty točený schodiště já tak nesnáším. Ale chci to tady mít, mně se to líbí. Zase další místo si udělám tady, ať můžu trošku manévrovat. Jak dlouho natáčíme? No už to je skoro 30 minut. Tak já si zase hodím na 40 toto video. Jak to tak vypadá? Ale už jsme tady, což je pozitivní. A rozbil se nám krumpáč. Bože! A my můžeme sem tudy má. Já to tak trošku kašlu teď. Ne! Bože! Tak. Mám náladu, tyjo. Hop, hop. A potřebuji krumpáč. Jo, a už nám dochází všechno železo, co jsme tady měli. To není pozitivní. Co ty tady děláš? Pokusíme se to nevyraplit. Tak. Teď zase si musím ujasnit, co přesně se tady stalo. Tady jsou dva. Ty by měly jít teď jakoby sem. Což nemůžou, jasný. A tady budou další dva. Počkat. Ty jsou sem odsuď. Jasný, jasný. Teď tohle bude tady odsuď. Takhle.
dva. A teď tady budou tři. Jo. Jo, já myslím, že už jsme to zvládli. Už chápu ten princip. Už chápu princip vlastních schodiště. Tak, zase nějaká blbost. Chápu princip vlastního schodiště. Tak jsem to chtěl říct. A ty tady budou tři. Snad. Snad jo. To udělám. Proč jsem to nedělal takhle ze začátku, ne? Proč jsem tam dělal takový kráfený? A já myslím, že jsme přesně tam, kde jsme chtěli být. Možná oblok níž, ale to nás nezajímá vůbec. Ale vůbec. To byly dva, dva, tři. Bum. Tři bum. Tak jo, no. Tři bum. A tady není zase... Já se chci dostat zpátky. Tak si to zase celý obejdeme. Takhle. OK, tak a teď to musím dodělat. Teď potřebuji dát ty tři zase sem. Takhle. Tak. OK. Vypadá to dobře. Ukaž se nám schodiště. Už se nám to rýsuje celkem, jako myslím, že to bude, myslím, že to dopadne dobře. Jo, je to celkem kulatý i. Snad to bude. Tohle je asi trošku ospalý štýl, protože moc nemluvím, protože už jsem dneska mluvil 40 minut v kuse a teď navíc ještě jsem ukončil hovor. Jen tak tak, abych to stihnul ještě natočit. Takže nejhorší bude tady ten předěl, kde se to prostě přepíná tady ty dvě. To fakt trošku nevím, jak vyřešit, ale já to vyřeším tak, že tady nejdřív tyhle ty tři udělám. Nepočkat, to nejsou tři. Je to tři po dvou, ne? Jo, aha. Jo, aha, tak další fejlík. To střídám po dvou. Dva, dva, tři. Tebe si odkopu a tebe ne. Tebe až teď. A tebe teď, takhle. A zase spadneme. A teď zase vylezeme. Tak, a teď tebe. Tebe. Odkopu. Nechám. Takhle. Vypadá to tak, jak to vypadat mělo. Pravděpodobně. Podívám se na to z vrchu. Tohle odkopu. Abych to viděl celý. Vypadá to tak jakoby jako něco. Něco jsme postavili, to je hlavní. To už je nějaký divný, proč tohle? Není takhle. To je jedno. Já to takhle dostavím. Běž pryč, strope. Zase nevýhoda bydlení v podzemí je to, že musíte, abyste cokoliv postavili, musíte si brát krumpáč a prostě rozšiřovat chodby a dělat různé úpravy. A to zase není tak hrozný. Myslím, že to všichni přežijou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, tohle takhle. Tak, pět široký. Dva, počkat. Raz, dva, tři, čtyři, teď to bude takhle. No to bude celkem jednoduchý udělat i tady to, že jo. Prostě tři, čtyři, pět. Takhle. Tak. A teď. Dva, tři, čtyři, pět. No, to bude easy. Nebude? Tak ne. Tak jsem zase řekl něco špatně, no. Takhle, tebe dám bridge. Ty budeš sem. Tebe dám sem. Takže pět tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže tebe sem. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je šest, tady nechceme.
Raz, dva, tři, čtyři, pět. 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 Tady. Tak. Raz, dva, tři, no, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Tak. Tady nám to vytvořilo jakýsi humus. Takhle. Vypadá to jako něco, co by mělo připomínat schodiště. Tak, podíváme se na to. 2, 3, 4, 5. Hop, tak ne. Jo, tohle. Počkat, a jak to, že tam to vypadá jinak? Tady jsou 4. Jasně. Ty máš být jinde. Ty máš být tady. Jsou 3. Ty máš být tady. Takhle. Tak. Raz, dva, tři, raz, dva, bla, bla. Takhle. Tak a teď. Teď už by to mohlo být hotové, to schodiště. Jako chodit se po něm dá, ale ještě aby to vypadalo. Tady to mi tady nějak vadí, to je takový divný. Takový vyblitý. Tohle je vážně hrozný problém. Tohle mi vůbec nejde. Já jsem snad břízo slepej nebo co. Jo, vyproplávěme se ještě. Tak. Tady jsou ty dva bloky. Tady jsou tady. Takže by to mělo být. To tady asi všechno rozkopeme ještě jednou. Tady jsou ty dva bloky, takže by to mělo jít nějak takhle rovně. Ještě vyzkouším jeden testík, takhle. Tady další blok. No, je to divný, je to divný. Já se to asi snad pokusím ještě v offscreenu vylepšit. Já bych vás tady určitě ještě nudil, takže pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like, pokud nemáte odběr, tak mi dejte odběr, budete dostávat informace o tom, že jsem nahrál nové video a já z toho budu šťastný, protože mě odběr dělá radost, protože je to prostě zdraví pro moji radost. Jo, aha, takže nechci, abych tady zase neprotahoval moje loučení a aby nemělo to dalších 10 minut, tak to bude asi pro dnešek všechno. Určitě se těšte na další díl, kde si pravděpodobně postavíme XP farmu na skeletony. Ahojte!